Vítáme vás u pokračování Florbal Battle, našeho miniseriálu, kde tady máme Chodov, Kladno, Vítkovice a nás dva. A my dneska hrajeme o třetí místo úspěšně. Bari, jak to vidíš? Terka s Ondrou, co? Tak já doufám, že když nás Vítkovice porazili, takže my vyhrajeme o třetí místo. To znamená tak optimisticky o tebe, jsi vždycky takový poeta úplně. Dobře, no tak jo, tak oni se na nás brousí zuby, oni jsou úplně nabušení, tak my musíme taky tu morálku trochu nahnat a jdeme zdrtit, ne? Tak když zachytáš tak, jak proti Vítkovici, tak by to mohlo klapnout. No takže by mě zachytat líp, dobře, a ty bys měl trošku líp střílet. Prostě musíme zlepšit spoustu věcí, jdeme na to! Tak jo, čekáme vás, my s Barim. Máte připravenou nějakou specialitku, mě se vlastně si dáte pozor. No tak dělali jsme video rozbor pořádnej, minimálně 4x Florbal Battle, takže uvidíme. No, tak to všichni uvidíme. Bari je takový těžkočitelný. No. Tak co ty, Terka, jak to vidí na mě, co? Co tam vyvedeš? No. Mě to můžeš říct, protože to jako nezmění za výsledku. No tak chtěla bych určitě zlepšit ty samostatné úniky, nějaký toho tam dát. A jdem si pro třetí místo. Výzva! Tak Zube, vymysleli jsme to tak, že v tomhle betlu se ti budou střílet brankáři. Budeš mít na 3 disciplíny Glogiho a na 3 disciplíny mě. No, tak samozřejmě já se budu snažit, abych těch golů jel víc, než to, co ty pustíš, takže... To je dobrá strategie, to je vítězná, to je vítězná. Určitě, a hlavně jako hodně pikantní souboje s palčou. Jo, přesně tak, já si myslím, že ty emoce budou. To je přesně to, pro co jsme tady přijeli. Jo. A co nás teda bude. Tak, ty budeš mít na 3 betly Glogiho a na 3 betly Ondru z Kladna, tak jak to vidíš? No, tak já doufám, že mě kluci podrží, protože přeci jenom budu střílet na tebe i v nějakých challengech, tak to nebudu mít úplně lehké. To je hezká disciplína, jde dobře diplomaticky, ne. Studuješ to dobře. Viděl jsem, jak Zub měl s tebou problémy, tak se toho trošku děsím, ale snad si s tebou poradím lépe než Zub. Jo, počkej, ty nájezdy nebudeš mít tak lehký. Já doufám, že tě budu mít na nájezdy, protože tam ti to jako nedám, jo? Jo, dobře. To nebude jednoduché. Tak tam se přesně posnažím. Co vy, jak to zatím vidíte? No, my to musíme zabrat, musíme to dorovnat. Tak teď to bylo, druhá série byla trochu těsnější, tam to Barry hodně potahal, tam posledními dvěma střelama, ty byly neuvěřitelný. A v té první sérii, no, tak tam jsem měla dát asi víc gólů, no. Asi jo, a já jsem to chytl, ale nebezpečný střely. Hele, střílíš mnohem nebezpečnější než hromada mých bývalých spoluhráčů. Na to, že jsi holka, tak je to až divně nebezpečný. Super. Tak nám se konečně daří to, co jako chceme, aby se nám dařilo. To mám radost. Jo, po dvou sériích 2-0 přišlo uklidnění. Je to dobrý, hele, ale dnes jsme už na Vavřínech, že jsou 4 betly, takže musíme se připravit. A budou betly, kde vyhrává štěstí, náhoda a povětrnostní podmínky, takže musíme fakt jako zamakat, jo? Feel that there is nobody else than you.
Tak Zube, prosím tě, co to bylo tady v první sérii? No, a tak ta první série, to jsme ještě vyhráli, ale potom ta druhá, tak to bylo opravdu průser. Takzvaně. Pětkrát jsem nevstřelil gól, přitom jako místo tam bylo hodně, ale nevím, asi nějaké nerovnosti na terénu nebo na hokejice, prostě to tam nelepilo. No dobře, no, tak co s tím budeš teďka dělat? Co psychika, jak jsi na tom? Psychicky jsem na tom výborně, myslím, protože očekávám, že ten souboj bude gradovat, takže to bude vyrovnané a bude to až do poslední série. Páčo, tak co ty, jak to zatím vidíš? No, tak jako já si myslím, že to je zatím podle očekávání, no, prostě je to vyrovnané a myslím, že to tak bude dál, no. Nedej bože, že to bude do sedmé série, jestli takhle bude dál, a no, Zub totiž nezvládl teďka tu druhou sérii moc dobře a od toho se budu snažit odpíchnout, tak abych ho dal trošku zdeptal. Dobře, a... odpíchnout Zuba a jdem na to, tak fajn, dobře, dobře.